between you and me. So tie up your laces, remember to breathe. I gotta leave. California will always haunt you. Move out to Nashville to start over. Thank you.
uzavření manželství učinili před obecním úřadem slavnostním způsobem za přítomnosti dvou svědků. Táži se vás, ženichu, pane Martine Bulíčku, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Kristýnou Valachovou. Ano. Děkuji. Táži se vás, nevěsto, slečno Kristýno Valachová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Martinem Bulíčkem. Ano. Děkuji. Symbolem pevného a trvalého svazku manželského jsou snubní prsteny. Žádám vás nyní, abyste si je vzájemně předali a dali si první manželské políbení. I saw you dancing with the waves. I saw the wind play with your hair. You came to see what tears can be when they get back home. I saw you asking what to know, what to believe and where to go. And your heart beat fast when you realized we would leave this place. But the waters had just come down, your fading clock, it cannot breathe, 'cause you are with the sea. Right now you're here with me.
nedořeknu celý, jo, na rovinu. Takže můžeme začít. Takže vážení svatební hosté, milí novomanželé, pro vás teda, kteří mě neznáte, tak se jmenuji Lukáš a byl jsem požádán, abych přednes nějakou řeč, což sami uvidíte, že nebyl dobrý nápad. Když jsem dával dohromady tuhle krátkou svatební řeč, tak jsem si říkal, že by měla být stručná, výstižná a hlavně od srdce, že se mi chce brečet. Nevím, jestli bude stručná, krátká, dlouhá, ale bude od srdce. Dneska prožíváte, podle mě, druhý nejúžasnější den ve vašem životě. A je potřeba to řádně oslavit. Dnes se vaše desetiletá láska přeměnila a spečetila na celoživotní lásku, když se vaše srdce spojila v jedno. Ale proč říkám druhý nejúžasnější den? Ze zkušenosti už vím, že ten první nejúžasnější den bude, až si ve své náručí pochováte svoji vlastní dceru nebo syna. Já vím jenom syna zatím. Od toho okamžiku pochopíte, že slovo rodina má úplně jiný význam než doposavat. A tak bych vám chtěl popřát do života hodně lásky, krásnou a šťastnou rodinu, spoustu tolerance a respektu při cestě vaším novým životem. To je všechno. Thank you.
just me and you. Can't help but smile, laugh a bit, 'cause I know you're my perfect fit, even though we're pretty opposite. But you're the apple of my eye, the reason there are blue skies all the time. And everything I do, I wanna do it with you. And sometimes things aren't going right, but you're the last piece to the puzzle of my life, my ride or die. When life gets rough, yeah.
and my heart blows up. We work so hard for what it's worth. We try so hard to make it work. You do what you're told, but your heart on hold. You put your heart on hold, put your heart on hold. Till your heart blows up. Till your heart blows up. Till your heart blows up. I see the way you shine. Take your hand, my dears, and play the ball in mine. You know I stop me dead while I'm pacing by. And now I'm back to see you dance you just one time. Oh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, wanna fly. Never mind what we have done. Time passes and we are holding on. Just hold on. I can feel it in my lungs, and I have no certain fight. So don't think twice. Počkáme. Počkáme. Máme někoho? Striptýzová show. Dáme stranou. Jsi stranou. Tři zelená. Jo, to mi neříkej, to mi neříkej. To mi ukáž, ale. Vydak je ta trojka zelená. Počkej, já se podívám, jestli to nemáš ohnutý. Jestli to nemáš ohnutý. A je to 30 minutka. Tři zelená. Hezky. Tak zi. Odpočítávám. 100, 99, 98, 5, 4, 3, 2, 1. Hazíme! Jo, ty jsi si pro to vůbec neskočila. Tak, počkej, to nebude jen tak, to nebude jen tak. Tak, pro já vím, že nechceš mluvit. A prosím tě, je to,
Niki, prosím tě, já vím, že nechceš mluvit o točce, o točce, tak o... Nikčo, prosím tě tady, fotku, s kytičkou se mnou, ne, tak. Jste všechny, družičkovský překvapení pro novomanželé právě teď.
Somebody!